Bavíme se o projektu Finanční gramotnost do škol. Katko, pověs mi, my jsme se bavili o tom, že to je to do škol, tedy pro děti, a že umíte zapojit i rodiče. Jak to děláte? Tak z mého pohledu je nejlepší cesta vlastně přes soutěže. A to tak, že my máme soutěž Rozpočti si to zrovna teďka teda začala vlastně v sobotu. A ta soutěž je postavená na tom, že by měla být rodina. Ono se nám bohužel stává to, že se hodně zapojují i učitelé a nebo bohužel, to asi dobře taky, ale že třeba učitel udělá učitel a tři žáci třeba tým nebo tak, ale my tam máme vlastně podmínku v té soutěži, že tam musí být alespoň jedna dospělá osoba v každém týmu. A tím vlastně chceme vtahovat ty dospěláky do toho dění, aby se vlastně přímo i toho účastnili a tak. A zase ještě v rámci té soutěže se dají dát i takové úkoly, které, u kterých musí být ta dospělá osoba a je v takhle tímto způsobem vtažena. Mm-hmm. Dá se nějak specifikovat, co je konkrétním cílem zvyšování finanční gramotnosti, co je podle vás jako to, že je splněno a vaše práce je dobře odvedená? Máte to nějak takhle, dá se to měřit vůbec? Oni samozřejmě dělají se různé průzkumy, u dospěláků dělají se průzkumy i u dětí, vlastně byl třeba průzkum v rámci PISA, testování 15-letých studentů. A v kolika letech, v jakém ročníku na základní škole vy vůbec začínáte, jsme ještě neřekli? Tak my začínáme už na prvním stupni základní školy, ale já tvrdím to, že nejlepší, samozřejmě nějaké principy se dají i dříve, ale že opravdu jako finanční gramotnost je dobré učit tak od třetí třídy, když ty děti už mají za sebou to čtení, psaní. A umí počítat, jakž tak. A umí trochu počítat, tak už se dá pracovat jako víc s finanční gramotností. Samozřejmě některé finanční, zdravé finanční návyky se dají učit děti už úplně od malička. Teď jsem na toto téma měla vlastně webinář na téma rozpočet domácnosti a měla jsem tam hosta, ženu, která učí už od 3 let své dítě vlastně zdravým finančním návykům. Takže dá se to určitě už dřív. Ale taková ta teorie té finanční gramotnosti. A když mají trošku rozum. Já taky si myslím, že čím dřív, tím rozhodně.